Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijala poradkyně v oblasti zdravého životního stylu a zelených potravin Andrea Ševčíková. Ahoj Andrejko. Ahoj Marke. Takže zelené potraviny jsou skutečně takový fenomén, jaký, o jakém se tak jako standardně mluví, protože skutečně zelené potraviny říká se, že to je lék na všechno. Řekla bych, že ano. Dneska se opravdu zelené potraviny skloní v mnoha pádech, ale jako u všeho je opravdu dobré vědět o nich něco, co vůbec dokážou a proč je vlastně vůbec v tom životním stylu nebo v tom našem jídelníčku mít. Tak pojďme nejprve uh, nějakým způsobem konkretizovat, identifikovat ty zelené potraviny. Co to, vlastně? Co to, co to je? Protože když někdo řekne zelené potraviny, jak si může představit špenát, okurku, že proto je to zelené, že jo. Ale v tomhle případě uh, jde o mladý zelený ječmen a chlorelu dojzu, což je sladkovodní řasa. Mnoho lidí si to plete, jako, že to je mořská řasa, tak není, je to sladkovodní řasa. A proč si vlastně vůbec uh, si někdo vybral zrovna tyhle ty, jakoby dvě potraviny? No. Důležité je možná zmínit, proč se jim říká potraviny, protože na rozdíl od nějakých potravinových doplňků vlastně obsahují všechno, co naše tělo potřebuje v, tý, uh, v tom složení. To znamená, že je tam zástup jak minerálů, tak vitaminů, aminokyselin, uh, u jsou tam ještě další věci, který, pro které je vlastně ona takovou jako super potravinou pro náš organismus. A jenom ještě se zeptám, tedy, jak když budu jíst, my to probereme dneska hodně, ale jak když budu jíst tyhle zelené potraviny, tak už nemusím jíst ty potravinové doplňky, jako jsou třeba různé vitamíny a podobně? Skvělá otázka, přesně tak. Zároveň, když někdo bere nějaké vitam, jednodruhové doplňky, stavy, tak se takzvaně obírá vlastně i o to, co by mohly eventuálně tomu tělu přinést. Protože tím, že jsou jednodruhové a v těle nic není samostatně. Všechno souvisí se vším. To znamená, že to je výhoda těch zelených potravin, že pokud tam obsahuje tenhle vitamin, tak ten se vstřebá díky tomuhle vitamínu, tenhle hormon se změní díky této am aminokyselině a tak dále. A tahle provázanost je opravdu takovou alfou omegou těm zelených potravin, co tady těm jednodruhovým chybí. To znamená, že se to v tom těle využije vlastně ve 100%, procentech, vstřebá se to. A tím, že je to uh, vlastně přírodní produkt, což ke kvalitě se určitě dostaneme, tak uh, to tělo to dokáže po případné přebytky vyloučit. Jo, když to u těch jednodruhových se to většinou, uh, to tělo na to reaguje jako na cizí látku a častokrát se to změní v to, že se to v těle usadí. K čemu všemu mi tedy pomůže? A <kým> takhle, je třeba brát obě ty zelené potraviny, je třeba brát jak chlorelu, tak ječmen. Hmm. Za mě určitě, protože. Uh, jako mají funkci konkrétně. Protože vlastně je to jako kdybychom si měli vybrat pít nebo jíst. Jo, je to prostě, i když se to nedá úplně takhle jako separovat, ale rozdíl vlastně mezi tím ječmenem a chlorelou je, že ječmen je zástupce enzymů, bez kterých vlastně by se v našem těle neudálo vůbec nic. A my se narodíme s nějakou, řeknu, enzymatickou bankou, která tím, jak rosteme a stárneme, tak se snižuje a snižuje. Tím pádem my potřebujeme ty enzymy do toho těla dodávat. Kvalitní enzymy samozřejmě. Uh, to je taková, jakoby, takový to gro toho ječmene. Plus uh, ošetřuje Krásně celý nervový systém, protože obsahuje celou řadu vitamínu B. Takže to nám pomáhá na ty nervíky naše, kort na stres a vůbec na zpracování o, vlastně těch strach, nebo čištění těch stresových hormonů z našeho těla. Podporuje žlázy s nicní sekrecí, takže vlastně všechno, všechny orgány, které e, produkují hormony. Takže štítná žláza důležitá nejen pro ženy, ale i pro muže. E, slinivka hodně, hodně je nápomocná právě u lidí, kteří mají cukrovku, nebo mm, to hospodaření s tím cukrem nebo s inzulínem není úplně jako v pořádku. Hmm. A to gro vlastně té chlorely je, že ona jako jediná z hřas dokáže z těla vyvazovat e, těžké kovy. Mm -hmm. Toxiny, to znamená zase další slovo, které se skloní v mnoha pádech. Detoxikace. Mm -hmm. Takže podporuje tu detoxikaci stejně tak i ten ječmen. Chlorela má ještě navíc uh, růstový faktor. Není to růstový hormon, je to růstový faktor, který vlastně pomáhá regenerovat a opravovat, co v tom těle je potřeba. To znamená, ať už posílit tělo před operací, po operaci nahojení, když někdo. <kým> řeší nějaký zdravotní problém a rozhodne se třeba brát i ty antibiotika, tak to rozhodně pomůže vlastně udržet ten mikrobiom. Jo? Jsou tam určití zásady, které uh, už určitě se dobré dodržovat. Když jsi zmínila ty antibiotika, tak mě teď napadá, jak tedy se snáší právě ty zelené potraviny s léky. Jestli já můžu brát uh, léky klasické a k tomu ty zelené potraviny, po případě, jestli bych tam měla udržovat nějaký odstup od nich. V tomto případě, když budu mluvit za tu kvalitní potravinu, která, uh, zelenou potravinu, která opravdu dokáže v tom těle udělat to, co by jsme rádi, tak ona vlastně ta, tím, že ta chlorela uh, má tu schopnost vyvazovat chemi chemii, toxiny z těla, <laughs> takže léky. Takže, léky <laughs> takže se nesmí potkat vlastně v tom žaludku ve stejnou chvíli. Mm -hmm. uh, pokud je tam jako inzulín nebo nějaká infuze uh, jiným způsobem, tak to nevadí, ale v tom žaludku se doporučuje minimálně hodinu, hodinu a půl rozestup. Takže ráno začnu, protože pochopitelně určitě je to na lačný žaludek nejlépe, na prázdný žaludek dát si chlorelu, ječmen můžu je míchat společně? Důležitý je, aby si to člověk vlastně přizpůsobil jeho životnímu stylu. Co mu bude nejvíc vyhovovat? Spousta lidem, když hledají nějaký způsob, ať už si zlepšit nějaký zdravotní stav, nebo celkově ať už z prevence, nebo posílit třeba nějaký ten životní styl, nebo on naučil se kouřit. Jako je tam spousta důvodů, pro kterých se někdo rozhodne. mě to bylo, když jsem se chtěla uzdravit a dneska je to v rámci prevence, protože už vím, že že ta prevence je důležitá. Jaká byla ta otázka? <laughs> <laughs> Jestli můžu míchat chloralu a jo. <clears throat> Určitě se právě doporučuje nalační žaludek, ale jak říkám, někomu to nemusí dělat dobře. Hmm. To znamená, musí si v tom uh, harmonogramu za den najít to, co bude vyhovovat jemu? Určitě jsou nějaká doporučení, aby to bylo, řeknu, nejrychlejším způsobem v těle. Připravilo toto to tělo na ty metabolické procesy vlastně na celý den, jo. Ještě, ještě zmíním důležitou věc, co je spojená vlastně s tím, proč se to třeba bere na lačno a proč třeba na ten žaludek. Protože zelené potraviny, vlastně to groje chlorofil který právě nám pomáhá nejenom rozvádět kyslík po těle, ale zároveň, nebo teď, no, to asi možná nebude mít s tou zelenou barvou spojitost, nebo asi jo, teď jsem se úplně zamotala, ale každopádně důležitý vlastně vlastnost těch zelených potravin je ta zásadotvornost, respektive umí v těle udržovat acidobazickou rovnováhu, což je zásada a kyselost. Znamená, pokud my potřebujeme mít v těle na určité místě kyselé prostředí, tak ono nám to tam pomůže uh, udržet. jo, Takže když je tam zásada, pomůže nám to vyrovnat tu, tu uh, rovnováhu. A v tom žaludku často bývá, že někdo má problémy s žaludkem, protože tam má třeba hodně té kyselosti. To znamená, že ta zásadotvornost, hmm. třeba schopnost toho ječmene, vyrovná to prostředí. A lidem se uleví, co se týče třeba problémů ze žaludku. Ano, to můžu potvrdit z vlastní zkušenosti. Super. Ale když teď pomineme to, jestli to někomu chutná, nebo mu to nechutná, nebo má radši takhle, nebo takhle, tak skutečně, abychom úplně vytěžili to maximum z toho. Takže je nejlepší po ránu dát si nalačný žaludek, můžu smíchat ječmen s chlorelou. Ano, můžu smíchat ječmen s chlorelou. Ještě bych uh, možná úplně vytáhla Nevím, jestli za to, tam máš v plánu se ptát, ale opravdu záleží na té kvalitě, protože mnoho lidí uh, řeknu já jsem se setkala s mnoha typy zelených potravin už před 25 lety, hmm. a uh, to srovnání dneska, kdy v mém životě už jsou kolem 8 let, tak to srovnání těch různých značek je opravdu zásadní. No a podle čeho já poznám, že tahle ta je, nebo tyhle ty zelené potraviny jsou v pořádku a ty musím... uh, Je teda pravda, že dneska musím říct, proč jsem, proč jsem, nenarazila na tu kvalitu už dřív, protože bych možná na tom byla jako líp tenkrát v tom, v tom období nemoci, ale říkám, všechno má svůj důvod. Každopádně jsem ráda, že ve svém životě teďko mám. Uh, jak to poznat? Protože spousta zelených potravin my máme tak nějak zakódované to, že to, co se prodává v lékárně, je. to je to nejlepší. Hmm. A to je samozřejmě zdravé, hmm. a všechno je v pořádku. A samozřejmě i v lékárně, hmm. i v drogériích, i různě v supermarketech na ty zelené potraviny narazíme. Já když jsem se tenkrát a bylo to ve Švýcarsku, když jsem tam pracovala, narazila na chlorelu, tenkrát jsem něčemi vůbec neznala, a pak, když jsem se vrátila do Čech, tak jsem hledala nějakou alternativu a pro mě bylo důležitý právě obsah chlorofilu a cena samozřejmě, že jo, v té době to úplně nebylo u mě košer. Takže jsem si našla nějakou značku, respektive značku nějaké kvality. Užívala jsem je docela dlouho a uh, před těmi osmi lety uh, jsem právě všichni mluví o ječmini, tak se jdeme podívat. Tak jsem šla do jedné prodejny, koupila jsem si tam ječmen, jednou jsem si to ušejkrovala, tak to zůstalo. Hmm. Nedalo, nedalo se to ani vypít. A pak když jsem potkala kamarádku, která mi vlastně jako začala povídat jako o kvalitě, tak mi došlo proč. Hmm. Tam je jako důležité, jak, jak se vůbec vlastně, takhle, aby jsme využili jejich schopnosti, tak je důležité, jak se pěstují. Aby byly úplně čisté a aby vlastně dokázali v tom našem organismu něco z toho organismu vyvést Ne, aby nám tam něco ještě přidali hmm. něco tam jako rozpustí a pak teda jako něco možná jako odvedou takže jsi narazila teda s kamarádkou, která tě jo, už zavedla jo. do toho Děkuju. světa, toho správného, zeleného. A uh, vlastně to gro třeba u, tý, u toho ječmene je důležitý, aby to byla odšťavněná šťáva z té trávy, protože mm. my nejsme kravičky, nemáme tolik žaludků, aby jsme dokázali vytěžit mm. to dobro z, těch, z toho ječmene se podíváte, kravička jí jenom trávu. A jaká pěkná je. Jo? <laughs> takže, takže vlastně uh, my, aby jsme využili to samé, tak je zapotřebí, aby jsme vlastně odšťavnili nebo vypili tu šťávu z té hmm. trávy. A záleží na tom zase ještě nejenom, jak se to pěstuje, takže v čistotě a uh, jak se to zpracuje. To je hmm. další gro. Protože zase ten ječmen je velmi náchylný na teplotu. Takže je důležitý, aby se to sušení, protože v prášku, hmm. událo vlastně co v nejnižší uh, teplotě, myslím, že to je do 31 stupňů, aby se tam zachovalo vlastně všechno to, co ten něčmen může nám poskytnout. No a u té chlorele je to zase hodně o čistotě toho prostředí, že se pěstuje ve vodě, takže ta voda musí být opravdu čistá. No, předpokládám, že když tady teď půjdeme do lékárny, tak my to zkrátka z toho výrobku nepoznáme, ale tak nebudeme tady dělat reklamu. V každém případě můžeme si vlíst na internet a. Tam ano. všechno najdeme. Ano. Tam všechno potřebné najdeme. chápu to tak, že zelené potraviny jsou skutečně hodné pro každého nebo jsou tam nějaká ale? Určitě nějaká ale jsou. Já jsem to osobně zažila jenom jednou za 8 let. Kdy určitě jsou tam nějaká, ale mm, ve smyslu alergie třeba, a stává se to opravdu ojedinělé, hmm. může na to člověk reagovat, ale zase uh, na to, aby opravdu člověk potvrdil, že ta alergie je dobrý to otestovat, jo? Protože ten hmm. dotyčný byl to muž, reagoval uh, v dutině ústní, vyloženě jako v kontaktu, ale až po nějaké době. mohlo tam být reakce nějaká, řeknu, detoxikační fáze, hmm. protože opravdu postupně nějak to tělo zanášíme, Fyzicky, psychicky potravou, protože v dnešní době, proč třeba, zase malinko odpočím, proč je dobré zelené potraviny vůbec mít v našem jídelníčku, je, že v dnešní, nejenom v dnešní době, ale bohužel je to čím dál tím horší, ta strava nebo ty potraviny, které koupíme v obchodě. Hmm. Uh, co si budeme povídat, že ovozí se to ovoce, zelenina, buchví vodkáť, uh, musí to mít uh, tisíce konzervačních látek, jinak by to ani sem nedoputovalo a to, co je průmyslově zpracované, z toho už výživově moc jako naše tělo nevytáhne. Mm -hmm. Takže pán měl alergii v ústech. Jo, děkuju. Uh, takže ho to třeba nějakým způsobem odradilo je brát. Jo? A, je, a je to tak tedy, že já po nějaký době, Protože to asi nezabrehne, že jo, ta chlorela s tím ječmenem. Takže po nějaké, to, po nějaké té době to tělo na to začne reagovat. Mm -hmm. Tím právě, že se mi teda začnou dít. Objevovat tady... věci, ano, objevovat věci, které vlastně v tom, v tom tělíčku byly nějakým způsobem potlačený mnoha, mnoha, mnoha způsoby a důvody. Takže je to prakticky ten léčebný proces. <hý> ano, léčebný proces. Proto je určitě dobré mít někoho, kdo vám vysvětlí individuálně pro toho dotyčného, proč to vlastně potřebuje nebo chce, aby ve těchto chvílích u toho vytrval, že je to normální proces, přirozený proces toho těla, a tělo vždycky, když vlastně spustí ten detoxikační proces, tak to vyhodnotí uh, jenom ve chvíli, kdy se cítí silné, nejsilnější, tak ho spustí. To znamená, že vlastně ta, ta schopnost tý chloraly, což jsem opomněla, dost podstatná je výživová hodnota. To znamená, že vlastně tím, že tomu tělu dodáme to, co to tělo potřebuje, tak tam podpoříme ty jeho přirozené funkce a ono si všecko začne dělat sa, samo. Hmm. To znamená, že my nic nedoplňujeme na to, aby jsme třeba, já nevím, v rámci nemoci štítných žlázy mnoho žen, většinou teda ženy, berou nějaké léky a tak tady v tom případě se podpoří prostě to tělo, aby to tělo bylo schopno vyrábět si ty hormony samo. Hmm. Jo? Z dlouhodobého hlediska je to samozřejmě mnohem lepší, než brát nějaké léky, které nějakým způsobem ještě s vedlejším účinkem zase hmm. reagují nějak no, v tom těle. Tak bavili jsme se právě o tom, jestli pro je to vhodné. Nejsou vhodné. Ano, ano. Takže zmínili jsme, že tedy je tam možná alergie, ale je tam ještě nějaké ale. Říkám, ta možná alergie je opravdu jako jedna. Hmm. jo, Nevím, proč mi to zrovna vyvstalo, protože já za moji praxi jsem se nesetkala s někým, pro koho by to jako nebylo určitě jsou tam důležitý, důležitý aspekty, právě si popovídat s tím dotyčným, jaký zdravotní problémy má pokud se rozhodne díky zdraví, ale i tak, jo, aby, aby člověk vlastně věděl, mohl si to zmapovat a ať už třeba po nějakých operacích, protože je třeba vhodné po nějakých operacích třeba žaludku nezahrazovat hned chlorelu, ale třeba jenom ten ječmen, jo. Je tam opravdu jako mnoho aspektů, proto ten poradce je opravdu důležitý a uh, nicméně, ne, ale neublíží to individuální. Ná to. Já teď jako je to individuální. právě, aby uh, naši diváci, abychom je nevystrašili, neublížíme to v žádném případě. Je to ruku v roce s tou kvalitou. Dobře, takže máme tady ty kvalitní výroky. Teď mi ještě napadá, už to tady taky zaznělo, ta detoxikace. Máme začátek jara, takže to tak vnímáme, že máme tu potřebu nějaký ten detox, Něco. detoxikace toho organismu, že to jaro je na to nejvhodnější. Tak můžu i já tohle opravdu v rámci té jarní detoxikace, můžu ten ječmen po případě chloralu použít? Určitě uh, v rámci detoxikace se počítá všechno, co tomu tělu vlastně, uh, dopom nebo v čemu pomůžeme. Každopádně je hodně důležité si uvědomit, uh, že několik let, desetiletí to tělo stráda a opravdu to nevytrhne nějaká detoxikace, řeknu na tři, na tři měsíce nebo na půl roku. Proto se právě třeba doporučuje, pokud je to opravdu ta kvalitní potravina, uh, nebo když někdo něco řeší, tak se ten, tak se nějaký ten účinek třeba projeví až třeba za tři měsíce, za půl roku, u někoho za díl, protože opravdu to tělo je uh, za to, za, za zanesené, roky, jo, ne, podvyživené, spousta lidí opravdu je podvyživených a to tělo nemá ty schopnosti. Takže je potřeba chviličku jakoby počkat a určitě si tím neublížíme, uh, je potřeba jenom... Řeknu, dodržovat a vědět uh, o nějakých uh, pravidlech nebo zásadách, s čím se tak nějak můžeme potkat. A to je otázka příliš nebyla. Uh, jak s tím jarním detoxem? Jak na no, ten jarní jo. detox? Právě že třeba teď na nás někdo kouká, teď bude přemýšlet o tom, že tady začne s těmi zelenými potravinami, tak teď to můžeme právě brát jako ten vhodný okamžik, že to tedy spojíme v uvozovkách s takovou jarní detoxikací. Tak můžu já to třeba míchat i s nějakými bylinkami, že abych to podpořila. Pokud se někdo rozhodne pro uh, detox jarní, tak určitě je dobrý, uh, když šáhne po zelených potravinách, protože oni mu, tak, já, já tomu říkám, že oni tak jako hezky převychovávají to tělo. Jo? Oni přenastavují uh, ty chutě, jak pomaličku to tělo čistí a určitě je vždycky dobré to podpořit uh, uh, něčím, něčím navíc. Jo? Uh, tyhle věci třeba, které já tady povídám, jsou v rámci právě jakoby té poradenské činnosti, kdy, kdy ten dotyčnej se dozví trošičku víc a uh, když to vememe úplně tak jako nevím, jako jednoduše, tak vlastně i ty bylinky, i nějaký jiný způsob podpory, ať už aromaterapie, nebo cokoliv, tak určitě to v našem těle se propíše mnohem víc, když to tělo bude vyživené a očištěné, než když to tam budeme prát, já nevím, s těma lékama, tak vlastně je to takový jako kontraproduktivní, hmm. řeknu, a to tělo není schopno si vlastně využít to, co by eventuálně z té přírody mohlo. Ale říkám, určitě, když se začne. Začněte, je to dobré, všechno se počítá. Teď mě ještě napadá ohledně těch zelených potravin. Můžou mi pomoci i třeba v boji s nějakým exémem? Uh, ta, ta, říkám zase individuálně, uh, tím, že já se třeba zabývám celostním přístupem hmm. k tomu tělu, tak na to nikdy nepohlížím jenom z pohledu třeba těch zelených hmm. potravin. Ale i v rámci právě toho, že hodně exémy se objevují uh, z psychické nepohody z nějakého stresového hmm. napětí, ať už je to dítě, které reaguje na nějaký prostředí v rodině nebo změna školky nebo cokoliv jiného. Ale určitě máme jako mnoho, mnoho zkušeností, kdy to vyřešilo, kdy tím, že se to tělo vlastně vyčistí a dodá se mu ty správné vitamíny, tak se to propíše do toho, že ta pokožka prostě je pěkná potom. Když jsi zmínila ty děti, tak co zelené potraviny a děti jsou hodné i pro děti? Nejvhodnější jsou už od doby, kdy je žena těhotná. <laughs> Protože ta žena začne vlastně mít dvojnásobnou spotřebu všeho a ona se potřebuje postarat o sebe, aby byla schopná vlastně se adekvátně postarat mm. o to svoje miminko, který v sobě nosí. To znamená, že určitě nejenom co se týče té tý výživy, pak samozřejmě mnoho žen řeší, jako když jsou detoxikace, když to má detoxikační účinky, tak se to v tom těhotenství je vhodné nebo není vhodné. Takže určitě tyhle ty věci jsou potom na to individuální jako poradenství. Jo, opravdu Uh, je, je důležité si uvědomit, že tohle se týká opravdu kvalitních potravin, protože opravdu dneska na trhu je mnoho uh, značek, které uh, ne, opravdu nedoporučuju. Proto je tam třeba i z mnoha z mnoha důvodů prostě napsáno, že se tam musí dodržovat určitá dávka. A tohle důležité je si uvědomit, že opravdu kvalitní zelené potraviny jsou potravinou. To znamená, potraviny jíme. Nedávkujeme hmm. jako léky. Prostě je jíme a podporujeme tím tělo, aby nám to tělo dalo to, co potřebujeme. Je vhodné po nějaké době třeba vysadit, že to jim nějak To je to, co jsem teď vlastně jako Takže řekla. nemusíme. Takže vlastně nemusíme. Prakticky... Pokud je opravdu jakoby uh, jsou kvalitní a jsou čisté a opravdu se na to můžeme spolehnout, že ta výroba, zpracování a pěstování bylo jakoby čisté, tak nemusíme. Je to jídlo. Jo, je to jídlo. I přesto, že tedy je to jídlo, můžu já je použít ty zelené potraviny ještě k něčemu jinému. Můžu, teď mě třeba napadá jsme ženský. Jestli já si můžu třeba uh, masku. z zětmené, udělat pleťovou masku. Ano, nebo přesně. jestli si to můžu dát takový život. Takže jak ještě to můžu použít? To zemní použití je opravdu širokospektrý. Jo, takže tam potom záleží na tom, kdo co chce, ale proto právě je dobrý mít nějakýho parťáka u sebe, protože říkám. Nedá, nedá se ani za dvě hodiny jako povědět všechno mm. o těch zelených potravinách a opravdu já to považuji za uh, velký přínos přírody a, a, a díky tomu, uh, že vůbec je, jakoby máme. Takže to využití je širokospektrý a... Zkrátka, může se to využít takhle i zemějšku, protože se jsem... někdo řízne, řešíme tím právě i tohleto. Ano, vím, že jsem se setkala i s tím, že kamarádka se spálila v létě na sluníčku. jo, jo. jo. A udělala ano, si ano, takovou ano. Kašičku, kašičku a překraje se to. Ano. A opravdu jí to pomohlo. Ano, ano, takže ano, skutečně ano. zelené potraviny uh, jsou fenomén. Já ti moc děkuji za mě, ano. Já ti moc děkuji, že jsi přišla si se mnou o tom popovídat. Díky za to, co děláš, a přeji hodně štěstí. Já taky moc děkuji a kdyby to někoho zajímalo, tak si mě může najít a ráda zodpovím cokoliv. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byla Andrea Ševčíková.